Pokud jste tu nový, tak budu strašně moc rád, když zanecháte odběr a určitě nezapomeňte kliknout na zvoneček, díky kterému nepřijdete ani o jedno nové video. Na svých zdarek lidi, zdraví vás Ryder a společně s Tomem. Čus. A dneska si společně zahrajeme Escape Emoji Obby. Za náma je krásný fire, takže tohle video bude fire. Takže dejte 10 milionů lajků. Ty krás. Já dělám si srandu. Kámo, koukal jsem tady, když klikneš na to emoji, tam nalevo vidíš takový ten smilík. Jak prostě má tu pusinku otevřenou. Okay. Tak tam si můžeš koupit Gravity Call za Robuxy, pak balón, rádio a nějaký mini VIP a to mini VIP chci zkusit. Aha. Počkat, ale jak to koupím? Počkej, aha. Klikni, ne? Možná budu muset projít tímhle. Ne? No ono mi to nejde, že jo? Ono je to nějaký tady buglí, já na to klikám a nic se neděje. Sakryš. Já jsem si chtěl koupit VIP a nechci si kupovat tady rádio. Proč? Hele, Gravity Call, what the fuck? Tak Gravity Call stojí 100 Robuxů. To je v pohodě docela, a škoda, že si nemůžu koupit to mini VIP. K čemu to je? Nevím, ono právě, že tam píšou, že si to máš koupit a zjistíš, co tady je, že jo? Tady pak bys, jo, aha, bych mohl projít tady tou zdí. Mhm. Ale jelikož... Ty kráso, to je škoda, já jsem chtěl zjistit, co tam je. To nevadí. Ach jo, to mám nějaký buglí, nebo ty to taky nemůžeš, ne? Ani na to kliknout, že by ti tam vyjelo. Nemůžu. Ok, kašlem na to, jdeme. Jdeme? Stage 1. Jo, to bude v poho. Jo, ty smajlíky tady. Prostě úplně na tom, když projdeš ten checkpoint. Tady vyplazuje jazyk týpek. A jo. Ono tady stačí, když budeš spamovat mezerník, jako. Jo, no, jenom jdu. Jo, ty jenom jdeš. Oh. Ty tam je na klíčku, ještě pírko prostě. Oh, tady to se mi líbí, ta barva. To je pěkně, jak je toto. Obtažení to Tome, ty jsi... Jo, dob. Ty jsi mě vyboostnul prostě a já jsem to přelítnul. Taky právě. Jo, ty jsi spadl? No. Haha, aspoň, že jsme spadli oba. Jo, jsi zasmál, ne? Oh, prosím, jo, nice. Jsi spadl. Oh, kámo, to je hustý, ty smajlíci jsou na těch koulích. To znělo divně, nesměj se. Dobrý, tady, jo, jsem dohnal nějakého týpka, který se tu rozpadl. Ho. Běžím za tebou. Tak tady to, taky mini kostičky tady. Kde? A jo, lol. Koukej, já se tu držím. Ptyfe, já spadl před tím checkpointem. Tome, prosím, pojď, jak jsi mě viděl. Já běžím. No, on mě schodí ten týpek. Koukej, jak mě schodí. Neschodí, já ti zachráním. No, dobrý, neschodil mě, on spadl sám. Co mám dělat tady? No, musíš to přeskákat, že jo? Už vím. Koukám, jak se ti daří. Na kolik je to stage vůbec? No, to vůbec netuším, ale vypadá to, že jich tady docela dost. To dáš. Vidíš mě? Čus. Já se držím. Čau. Proč si právě mi skočil po hlavě? Tak čau, čekáme. A kudy tudy? Kudy jsi... Tome! Proč padeš za mnou, kruci? Protože... Protože jsi mě bugnul, kruci písek. Prostě já jsem skočil a dotkl jsem se tvojich nohou. Mňamka. Sakra, dobrá mňamka. Počkej, co tady jako máme dělat? Nevím, jdem to vyzkoušet, ono to mizí asi. Aha. Ha! Pohoda. Jsme dobří. Jsme v 11. stage teprv. Jo, aha. Takže nevím, jestli jsme zrovna dobří, ale... Jo, koukej na tam toho týpka, vidíš, že má fire na tričku a smálí, prostě se směje úplně. Já jsem propadl. Z matiky? No. Hop. 14. stage, jo, dobrý peace tady. Peace s váma lidi. A jo. Kde jsi? Tady. Počkej, jo, ty jsi koukal na toho týpka tam. Oh, on má zaječí uši! Kdo? A jo, lol, já jsem si ho nevšiml, že má zaječí uši, vtf. No, to vypadá dobře. Jo, no, mi se to líbí úplně, jak má ty ušiska. Ty mohli dát jakože na Facebook třeba. Prostě jak má ty ušiska. Ty zajde.
Počkej, kam teďka? Tamhle nebo tady? Jo, tady je stage 6, takže rovně. Mhm. Dlouhá noc, na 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 na. Doufám, že jsem prošel checkpoint. Pizza! Neprošel. Prošel určitě. Je. Yeah. Já jo. Jsem nespadl. Tady to bude, počkat. Jo, myslím, že tady mizí schody, ale jsou to jenom růžové bloky. On mě blokuje týpek, to je bez trička, hergot. On je bez trička, on je nahej. Já myslím, že jo, on má to. Na co? Tome? Šandy. Tome, kde jsi? Já jsem z červená. Proč mi schodil? Proč jsi skoro mě proletěl? No, on prošel ten týpek, dal mi backend a já jsem spadl. Kau. No nešlapi na to červený, z červenáš. Právě jsi z červeno. Ajajaj. A to je pěkně, jak je to červený. Jsi chytl neštovice. Ty už jsem měl, že jsem byl malej. No to taky, že jo, to asi každý, nevím. Někdo má štěstí, že to neměl. Ale jakoby větší procento to asi mělo. Asi jo. Jo, tady ten smálík trošku taky nabručenej. Jak by mě zajímalo, jaký používáte emoji, takže schválně napište do komentářů prostě nějakého smálíka, který ho používáte. To bude zaspamovaný těma smálíkama, kámo. Jaký ho používáš ty? Já používám, když jsem smutnej, tak používám dvojtečku C. Jakože když to dělám takový jakože smutný a... Jaký většího smajlíka, no. A většinou XD asi. Mhm. A nebo XP. Jakože vypláznutej. Doprčit, co to bylo? Jsem si spadl. Ne, nespadl, já jsem zčervenal, ale nevím o co. VTF? Taky, že jo. Tak to nechápu. Jo, týpek, kde je Krambo? No, Kubiduj. Kubiduj 2005. Aspoň víme, kolik mu je. Prosím. Mám to. Jsi to prošel, jo? Mhm. Já taky. Běžím dál. Jdu dál. Kolik myslíš, že tady stage? Já si myslím, že tak pade. Já si myslím, že taky nějak tak pade, no. Na černý nebo mám na žlutý? Já bych řekl, že na žlutý. Jo, tak to je ale easy. Jo, no. Jo. Jo, je to easy. A proč jsi... Pro... někdo mohl spadnout tady. Proč jsi zemřel? What? Padla mi rajče právě, moje hlava se stala rajče. Kudy teď? Tady jenom jakoby. Já nevím, kámo. Já nevím, já jsem se zčervenal zase. Tak to nic není jakoby. Vůbec netuším, já dobře jsi mě boostnul teď. Jo, takže teď bude prostřední. Ne! Tak to bude levý. Tak, tak je to pravý. Počkat jo, pravá. Jo, pravá. Tak schválně, pravá. Pravá, vždycky to pravá tady platí. Neplatí! Tak to bude prostřední. Jo, tak já je to levý. Takže je to pravá, levá, to si děláš srandu. Ach jo. Wow. Pravá, levá. OK, mám to. Jo, tady ty trubky jsou v pohodě. Mám rád trubky. Zase pís, jo, trubky ty hořické, nebo jak to jsou, ty taky ty plněný. Jo, to jsem dlouho neměl. No, já taky. Kam mám teďka jakože jít, to by mi mohl někdo vysvětlit. Já ti to vysvětlím. Aha, já nevím. Tudy jakoby okolo. Nahoru, potom. Jo, mám být tak šimpanz cvičený, jo? Jo. Kámo, tak tady to... VTF. Počkat, nespadneš. Sorry za ty zvukové efekty, ale soustředím se. Jo, mám to. Ten právník mě tady blokuje pořád. Dobrý, jsem tu. VTF, ten smalík tu protáhlej s tou pusou. What the fuck? Kde? Uvidíš tady. Běžím. Proč mě to tady zabilo? Hey ho. To není fair. Mám popek jako Santa Claus. Hey ho. Dobrý, jdu tady. Jo, super, tady to je v poho. Já jsem se kámo dotkl jenom rukou a mě to zčervenalo.
Já byl úplně na konci, teď mi to vrátilo. Jako, okay. Kam tě to vrátilo? No, na začátek. Jo, tak to bych nechtěl. Venku je tornádo, kámo. Že jo, to je taky bylo, spadla mi elektřina. Do prčic, kámo, odlítnu. Kámo, proč je tu sakra tornádo? To přiletěl Thor. Úplně venku, kámo, skoro odletěly dveře. Balkonový. Máš ukryt? Kámo, já se bojím, že spadnu. Že se zřítí ten panelák prostě. Což není pevnej. No. Já vždycky, když jsem byl malý, tak jsem měl z toho brutální strach. Jakože spadneš, jo? No, že prostě, že když bude foukat vítr, tak spadne barák. BTF? A je tady nějaký týpek. A zbláznil se. Řekl mi, že mu mám pomoct, že je jich tady strašně moc. A když jsem se ho zeptal, čeho tady je strašně moc, tak mi řekl, že emoji. Jo. Dobrý, to si tady s ním můžeš podiskutovat potom, jestli se semka dostaneš. Ty jsi někde daleko, kámo. No to nemůžu dát tohle, jak jsi to dal. Lol. Já teďka mám si BTF, mě to zabije na stejném místě pořád. Ach jo. Já jsem v týpkovi. Co tam děláš? Prostě jsem v něm. Jo, ty jedeš. Jo, venku lítá něco. Jo, už tam lítá všechno, ne, ty letadla a auta. Co mě tady sakra zabije? No nevím jestli... Kámo, ale to není možný. Já se schválně podívám ven, jo, já budu stát. Já to nebudu normálně střílet, budu se podívat, já to dokumentuju asi. Mhm. Kámo... Tam venku to lítá normálně. Dobí! Jo, ještě odlítneš, blázne. Tome? Už mám pocit, že právě odletěl. Tak, rip. Já si nedělám srandu. Fuj. Kámo. To se odlítne. Seš tu? Jsem. Já jsem vylezl na balkon a tam lítá normálně práh, mi to normálně vletělo do očí. VTF? Tam normálně lítá kusy, prostě nějaký práh. Úplně tam, kámo, tam nejde vidět. Co to sakra je? Kámo, nemáte tam to? Písečnou bouři? No jo, kámo, přesně tak, to úplně tak vypadá, prostě úplně to tmavý. A prostě ten prach mi vletěl do očí a do pusy. Fuj. Fuj. Co to sakra bylo? Já už nebudu vidět ten balkon. Oh, a není tam nějaký hurikán? No já se sakra bojím, že odletím. Prostě do toho na Mars odletím. A pro tebe pak přijedu. Tak jo, jinak jak se ti daří, už si to aspoň udělal. Skoro. Jo, tam to jo. Tady je nějaký týpek. Mhm. Je tady fakt jakože hodně emoji, no. A kam mám jít jakoby teď, jak u toho týpka? Tady někdo zemřel, musíš jít do něj. Aha. Jestli jsi teda v tom zajícovi. Mhm. Ale to je hrozný. Jak daleko? Jsem 44. To je hrozný, kámo, protože venku je právě, že úplně ten prach, ne? Ono je to z toho možná, jak tam jsou ty, tam se těží úplně. To je možná z toho, hej, ten prach. Kde se těží? No prostě tady je taková díra velká a tam prostě jezdí jeřáby a tak. Aha. A to je dál, to je odsud jakoby dál od Sokolova, ale i tak prostě WTF. To je, kdyby to přilítlo prostě z té jámy. Teď kolem tebe prolítne jenom ten bagr. To by bylo docela hustý. Jo, tady je peace. Já se soustředí i... Jsem venku. Proč jsem řekl, že se soustředím? To jsi zatěl ty? Že jsi mě viděl, jak jsem prolítl? No, viděl. No, jestli to bylo něco červeného, tak jsem to byl já, no. Byl jsi to ty, no. Proč musím skákat znovu, to si děláš srandu země? Já jsem tady neprošel checkpoint. Tak proto mi to spawnulo zase tady, to si děláš... Já mám nervy, kámo. To se mě to vrátilo. Já musím tady projít ten checkpoint. Hop.
Tak a teď bych to měl jako mít normálně. Jako máš teď? 45, akorát, že jsem byl dál, ale mi se to neuložilo. Aha. Počkat. Já jsem kousič. Já tě vidím. Jo, už ne. Proč jsem si myslel, že to můžu projít? Nemůžeš? No tady musí skákat potom a já jsem jak blázen vstoupil na tamto, na tu plochu. Aha. Jak je to žlutý, tak to není vidět vůbec, jo. What the fuck. Nice, mám to. Já tě vidím, Ryder. Čau. To jsem rád, že mě vidíš, já tě nevidím. Kráčeš pěkně. Kde jsi ty? Tady, za tebou. Jo. Co tady sakra, jo, tady jsou nějaký neviditelný, ou. Mizí to. To byla nějaká sušenka, ne? Mizí to. Sušenka, mizí to, what? No, nebo podobný. Tak to neznám. Ne, to bylo to, diskýto. Jo, dobrý diskýto. Jsi trošku dobrý, jsi myslel, ne? Sušenka, mizí to. To se poplé, to je podobný. Diskýto a mizí to, tak to jsem ještě neslyšel. Jo, kam tady? Aha, tady napís. Ha! Mám to, nice. To je to mizí kruce. Doprčic, prosím, peace. Já jsem spad. Já jsem šel prostě rovně. Už tě doháním. Tak jo, pojď na to. Já jsem se dotkl. Já nevím, já jsem z té bouře tak normálně vyschýzovaný, že tady už to failím úplně. A kde je sakra konec? Bože můj. Padáš pořád nebo ne? No, padám. Mně se nedaří teď. A ty jsi přesně kde? 54. Jo, 57. Aha. Prosím, ať je 60. poslední. Jo, tady mizí schodiště. Jo, by se tam byli v tom ďáblíkově, já jsem se ani nevšiml. A jo. Lol, ten je cute, ale ten smilík. Taký čertík. Perník. Jop, tady už bude asi konec, nejspíš. Mhm. Skáču na koulích teď. Ne, tak tu ještě není konec. Ne? Užívej si koule, já jdu tady, nevím, pod nějaký skluzavce nebo co to je. Jo, ty jdeš po schodech teď, jsem tě viděl. Čau, ahoj. Jak to je sakra dlouhý, neříkej mi, že to má 100 stagí. To ne, podle mě. Jako možná. No, to bych se docela jakože ani nedivil. Ne, to nebude mít tolik podle mě. Já nevím ani kam teďka jdu, sakra. Koukám na tebe, jak skáčeš pěkně. Teď jdu tady, hop. Ale docela horko, ty krásu, jsem bezpocený. Jo, no. Je venku pěkně, jakože temno. Teď jsem zakopil, no. A je to nějaký dlouhý podle mě, jakože. Teď jdu do nějakého tunílku, nebo what the fuck. Jo, já se nemůžu dotknout stěny, ježiši. Já půjdu do vany. Jsi úplně lepý tričko už. Mě taky. Máš spocený... Co? Tričko. Přesně tak. A venku to úplně chrastí, kdyby tam lítali trakaře. Co to sakra je? Tam letí možná tak bagr. No, to mi tu naletí do balkónu prostě. Tak tady bude asi 80 stagí. VTF.
Jo, tak to je v pohodě. Tady jsou buglí zombíci, kteří jsou otočený hlavou do země a nic si neudělají. Aha. To je dobrá trepka, no. Tady se budeš muset úplně brutálně soustředit. Jak to? Protože tam tady je. Máš malý kousíčky a musíš potom skákat. Wow, mám to. Ten zvuk. To jsou zvukové efekty. Tak jo. OK. Co to sakra bylo? Proč mi to sejmulo dolů? Jo, tady si musíš... Aha, nebudu. Tady si musíš vybrat správný sloup, po kterém polezeš, takže já zkusím úplně levou stranu. Ne, levá strana to není. Tak tady to u toho se možná vyrageuješ, nevím. Ale ty asi moc nerageuješ, ty jsi takový klidnej, ne? A nerageu. Dobře. Zkusím tuhle, prosím. Jo. Vytvě, mě to úplně vždycky odpěkne zpátky. Neříkej mi, že to bude přímo ta prostřední, to ani mi ze srandy... Ne, dobrý, tak to není. Mě to odpálilo prostě dolů. Já chci být s tebou. Jo, mě doženy za chvíli, jaká jsi stage? 49. Já cítím, že mám ten prach v nose a asi se hluku hepčíknu. Buj. Sorry. Ale už jsem v pohodě. OK. Až na ten bugger, co tu prolítl, tak dobrý. A balkon v pohodě drží tam? Jo, balkon drží ještě. OK. Ale fakt jako, že už to ze mě teče. Jako co z tebe teče? Ten pot. Jo. Dobře. Počkej, my jsme v tom Ďáblíkovi ještě nebyli? Nemyslím, že ne. Jo, museli jsme v něm být, tam jsou dole schody. Můžeme jsme ho nějak obešli. Ono to má nejspíš to stage, jakože. No, asi jo, protože já už jsem 82. No, právě. Tak jo, jump. Jsem nečekal, že to bude takhle dlouhý teda. No jo. Ty malý kostičky tady. Spadl jsem. No já taky, já vidím jak letíš, jak hruška. Kámo, ale to už není normální venku, já si nedělám srandu. Proč zrovna když teďka takhle točíme, tak venku lítají trakaře. Co to sakra je, tam je úplně... Tam nejde vidět, ale chápeš to? Já prostě nevidím do dálky. Já nevidím do dálky bez brýlí a teďka nevidím vůbec, protože tam je úplně tak černo, že to se nedá. Komu je tam nějaká válka? No já se pak, já fakt až dotočíme, tak se normálně podívám a budu stát asi na balkóně. Doufám, že neodlítnu z toho balkónu. Jo, tě veme nějaký ta stopka, nebo značka. No, anebo mě vezme nějaký tornádo. ale už vidím konec. Prosím, ať to tady není obtížný. Hodila by se mi to Gravity Gun. No, to je jenom za Robuxy tady. No, právě. Já bych si to jakože koupit mohl, ale to už je zbytečný, když už se tady blížím ke konci. Mhm. Jo, teď jsem skočil úplně blbě. Já se fakt bojím, že přijde tornádo. Ne. Jsem ho točil v Robloxu, ale když to přijde in real life, tak to není moc pěkný. Do, ale už mám nervy! Ne, já spadl na konci, WTF. No, já taky předtím. Bože, smiluj se. Díky. Ach jo. Tome, blížím se k sladkému vítězství. Tak aspoň ty to dokončíš. OK, mám chuť se poškrábat na hlavě. Poškrábej. No nemůžu, já skáču. Hop, už tam hop. Budu. Jo. No dobrý. A kam mám jít? Taj to zase, bože můj, to je fakt něco. Já pořád padám. Ono mě to bu. Já nevzal checkpoint.
Ty vole. To je normálka. No, to je spíš jako nějaký ranket tohle, protože to je těžký. Mám to, Tome, jsem to prošel first person prostě. Jakože to máš celý? To jsem nemyslel zrovna. Tak rychlý by to asi nebylo. Tu jednu stage. Aha. A tady si budeš muset vybrat své oblíbené emoji, nebo já nevím, protože skočím sem, je tady nasranej, tak zkusím tady toho překvapenýho. Jo, teď zase nasranýho. Teď fire. Ne, tak fire to nebude. Takže nasranej, překvapenej, nasranej. Teďka bude tady ten mimozemšťan a vysmátej. Tak ne. Mě už to po druhý nezal checkpoint rider, já už nemůžu. Jak nemůžeš? Já už nemám energii. Tady končí cesta má. Tam končí cesta tvá, jo. Ještě tomu dám jednu šanci. Já jsem 95. stage a už přicházím pomaličku o své nervy. Které jsem si pěstoval teďka. Takže... Kde jsi pěstoval? Na záhonu někde, ne? Do říti psí. Až tak? Tady to budeme se přeskakovat, ono to nejde vidět skoro. Fire, prosím. WTF, tak jaký slope? Tome. Ano. Budu u konce. Ach jo. Ty jsi jaká stage, 74. 99. jsem. To zvládneš, Tome. Jo, už tam jdu. Běžím. Sice neběžím, to vypadá, kdybych šel pomaličku úplně, ale pro mě běžím. Jsem tu. Tak pozvedni tu vlajku vítězství potom. Jsem tu, prošel jsem peace. A jsem na velkým vysmátým smajlíkovi. Oh my god. Mhm, a brečí. Jsou tu koule. Venku právě pro blikl blesk. Tam bude taky asi paráda. Já už jsem u těch kostiček modrých, jak na tom jsou to emoji. Okej. Okay. Já nevím, asi to nebudeme zdržovat, ne, a ukončíme to, kam se dal. Já to stejně nepřeskáču. Dal si 80. stage, takže super. My doufám, že se vám video líbilo, točili jsme to docela dlouho. Já jsem nečekal, že to bude tak dlouhý. Takže pokud se vám to líbilo, tak určitě nezapomeňte zanechat like a u dalšího videa. Čus, čus, čus. Ahoj.